Vítejte u poslechu podcastu Příběhy kreativity. V této epizodě si budu povídat s Jakubem Peškem, který v Praze připravuje festival Lunch Meet. Ten představuje progresivní audiovizuální umění, jinými slovy řečeno dialog světla a zvuku s využitím technologických inovací. Jakub potvrzuje, že nezbytnost pro vývoj jsou experimentování, zkoušení nových postupů a technologií, silný kolektiv, budování komunity a mimo jiné globální networking. Ještě doplním velké díky partnerovi podcastu Prague City Tourism, kteří podporují lokální bohémskou duši Prahy, tedy kulturní subjekty, instituce i samotné umělce. A to mimo jiné prostřednictvím portálu v Praze jako doma CZ. Teď už příjemný poslech, děkuji moc za odběr i zpětnou vazbu na podcast a vše nejlepší v roce 2024. Jako Pešek ze Studia Lunchmeet, tak díky moc, že jsi dorazil do podcastu Příběhy kreativity. Ahoj. Budeme se bavit samozřejmě o festivalu, o studiu, ale vlastně rád bych přiblížil posluchačům i nějak to prostředí, ve kterém se pohybuješ a trošku víc jim tak jako otevřel oči, co to je vlastně za svět, protože to je svět nových médií a technologií, taky mimo jiné tom je určitě dobrý mít nějaký přehled, protože samozřejmě je to budoucnost, ale samozřejmě zároveň i současnost. Tak pojďme nejdřív vlastně jenom přiblížit, aby jsme trošku nastínili, o co jde, když festival Lunch úplně nemusíme představovat, ale v podstatě jde o jakýsi festival světel, který možná většina posluchačů zná jako třeba taky Signál Festival, ale Festival Lunch je víc trošku jakoby zaměřený na propojení s hudbou a také samozřejmě to spíš trošku jako zaměřený možná na jako umělečtější vyjádření. Tak je to, je to hlavně postavený na, na hudbě, je to postavený, ten festival je postavený na elektronické hudbě, ta většinou, nebo jako jak asi všem je jasný, tak má uh, popularitu vyšší a uh, uh, nebo jakože záleží jako asi v jakém kontextu, jo, ale uh, prostě jako Lenšmý Festival a vůbec jako všechny tady ty naše kulturní aktivity, tak ty uh, ty jsou jako primárně postavený jako na tom zvuku, ale samozřejmě pro nás jako ta vizuální stránka tak má vesmě stejnou hodnotu a, snažíme se zrovna jako, nebo speciálně na festivalu, tak se snažíme propovat hudebníky s nějakýma vizuálníma umělcema, který pracují s médiama, jako je animace, to znamená jako s nějakou projekcí, možná s nějakýma světlama, s laserama, a s nějakýma dalšíma technologiemi s kouřem samozřejmě, ten je dost jako tradiční v rámci našich akcí. A, a jinak pokud třeba prezentujeme jenom nějaký hudební akty, tak vlastně i my sami, jakožto nějaký, řekněme, výtvarníci nebo jako tvůrčí osoby v našem kolektivu nebo v našem jako Lunch tak se snažíme v podstatě zaměřit i na nějaký jako stvárnění scénografické a pracovat vůbec jako s téma prostorama, nějak jim je, je proměňovat a vytvářet vlastně nějaké vizuální podněty, které uh, budou stimulovat další, jako nějaký zrakový ústrojí hmm. <laughs> našich diváků. A to není jenom na těch hudebnících. Hmm. Má vůbec smysl nějakým způsobem dneska ještě jako představovat poslu lidem vlastně veškeré ty aspekty, které jsou vlastně pod pojmem světelný design? Myslím tím jako generativní design, myslím tím motion design myslím tím klasický světla. Je to, je to vůbec jako potřeba ještě vysvětlovat, nebo už je to jedno, protože to je takový jako zmixovaný mix, svět, že už prostě jako nemá smysl to nějak jako rozlišovat jako trochu si narazil jako na nějaký téma, který my teď jako v současné době probíráme. Jo? A to z toho důvodu, že některé akce tak jsou postaveny na vizuálu hodně. Zároveň vlastně jako ty energie a vůbec financí, které do toho vizuálu v podstatě jakoby vrážíme, tak je jako ohromný procento v rámci jakoby celý tý tech jako toho, toho pořad, pořadatelské jako činnosti. Jo? A je to samozřejmě důležité, protože je vlastně to, co jako děláme, že to bych úplně neměl říkat já, ale vlastně jako by i mně jako se to zdá, že to do jisté míry je vlastně v České republice nebo v Praze jako jedinečný, a spoustu diváků nebo potenciálních diváků by možná přišlo rádo na takovouhle akci, kdyby věděli, o čem je, jo? Kdyby, kdyby, pochopili, jako, jaká to je nějaká soustava v podstatě nějakých jako tvůrčích jako záležitostí, jako obraz a zvuk dohromady a tak dále. Takže zrovna teď vlastně jako by to probíráme a vlastně to co, to, co je vlastně jako takovým tím klíčovým tématem vlastně těch našich rozhovorů, tak je do jaký míry to je vůbec vlastně srozumitelný jako to, co dělá Lunchmeet, protože to je fakt jako strašně moc věcí najednou. No. Takže o tom jako chceme, chceme o tom víc jako mluvit. Myslím si, že jako český, český divák tak uh, furt nemá vlastně ne, nebo nemá stále ještě jako jasno vůbec uh, vlastně ne, ani nezná možná jako takový jako široký jako spektrum jako i, i hudebníků, jo na tož vlastně nějakých jako kreativních vizuálních jako přístupů a tak no, jo český, český diváci jako hodně chodí uh, vlastně za nějakou jako společností, jo a spoustu krádou na nějakou hudební akci a já vlastně jakoby vidím, že některý vystupující, který třeba my vezeme na lančmi festival, tak neznají ani jako lidi z našeho týmu, jo je to tady furt taková prostě nějaká krajina, kde stále vlastně máme možnost jako vozit někoho do nějaký, jakoby do premiéry. Jo, to je oproti třeba nějakému západnímu světu, tak je to dost netradiční. Hmm. No, já dokážu pochopit, že pro spoustu lidí může být trošku neuchopený ten svět té hudby, ale vlastně jakým způsobem jim přiblížit ten světelný svět a nějakým způsobem je napojit vlastně na něco, čemu by mohly být otevřený, tak který ty momenty, který ty motivy, nebo dejme tomu konkrétní třeba festivaly, můžeme uvést třeba, pokud s ním budeš souhlasit, signál festival, dokáže vlastně představovat těm lidem, nějaký široký veřejnosti, vlastně to, co vy nějakým způsobem prezentujete na festivalu. Jakým způsobem jako to, to představit, nebo no, jak to jakým myslíš? způsobem, co, co vám pomáhá k tomu, hmm. a, co vlastně je potom s, ty posluchače nebo pro ty návštěvníky srozumitelné. Um, až jakoby v rámci té návštěvy? A... No jasně, jo. V rámci, kvůli, no. kvůli tomu, aby prostě přišli. Kvůli, takže takže vlastně, no tak mm, to je jako otázka. Já si myslím, jako, že to je budování nějaký důvěry, a že to je o tom, kde, že vlastně ten, ten divák jako chápe, že dostane jako něco, něco jako navíc, jo? je to, je to vlastně jako nějakým způsobem nějaký jako netradiční zážitek. Jo? A ta fúze, fúze toho obrazu a zvuku, jo? kde opravdu je vidět, jako že ten jako hudebník reaguje na toho vizualistu nebo vizualista na hudebníka, prostě každopádně ty dvě média tak jsou naprosto jako srostý dohromady, tak je, tak je něco jako zásadního. Jo? Proto to děláme, protože to vlastně jako dává smysl. Jo? Není to jenom jako jakýsi přívěšek, že ta hudba potřebuje jako něco navíc, aby se prodávaly lístky. Není to jako marketing prázdný termín, jo? je to něco, co vlastně jako funguje a baví nás to, a smysl to dává, pokud vlastně jako nějaký hudebník, uh, se nám zdá, že uh, potřebuje spíš jako tmu, uh, a uh, tak ho samozřejmě jako představíme v takovémhle prostředí. prostředí, nebo jako nějakým jako světlem, jo? Uh, takže já si myslím, že se to v rámci vůbec ještě jako tady ty jako zrychlené doby a nějakých jako krátkých zpráv a tak a nějakých jako útržkovitých jako informací, tak ta message se předává jako složitě. Jo? Prostě ono, ještě jako to, co děláme my, tak já mám pocit, že je nějakým způsobem zakódovaný. Jsou, uh, jsou to nějaký hudebníci, který uh, tady ve nikdy nehráli. Uh, jsou to žánry, které jsou hrozně novátorský je to nějaká, jsou to nějaké jako vizuály, a jsou to světla nebo projekce. K tomu je tam na festivalu nějaký sympózium, kde nějaký lidi, o kterých nikdo nikdy neslyšel, něco povídají. Ještě se jmenujeme Lunch Meet, což je naprosto bizarní protože jako by spíš lidi čekali, že to bude nějaký gastrofestival a ne festival hudby ale a nějakého vizuálního umění. Takže jakože... Ale je to světelný žrádlo prostě. <laughs> je to světelný žrádlo. No? Tak je to všechno jako namixované do té jedné si, plechovky prostě. Ale vlastně myslím, že za, za, ty, za těch, já nevím, už jakoby 15 let, co to děláme, tak jsme si vybudovali nějaký publikum, který to jako chápe, má k tomu jako blízko. Uh, někteří lidi už jako odrostli, uh, ale na náš mít chodí kvůli tomu, že ví vlastně jako co, že jim jako odprezentujeme jako nějaký jako významný uh, projekty, s kterým jsou vlastně nějak uh, důležitý pro tu jako třeba loňskou sezónu nebo ten jako nějaký uh, aktuální čas, no. No jako nepochybně tam vidím i nějakou jako kultivaci vůbec těch lidí a je, a je evidentní vlastně nějakou stavbou té dramaturgie, že trošku nějakým způsobem míříte tak, aby jako to nebyla klasická jako party, kde, kde se člověk jako jde, jde zdemolovat, ale prostě tam jde jako opravdu poslouchat a dívat se. Hmm. Ale to co, mi, to, co mi vlastně přišlo docela zajímavé, už paradoxně v tom ročníku, který byl 2020, což byl ten covidový, jestli si pamatuju, tak ten byl, tak jsem si říkal, ty konečně prostě lunch meet je jako na, na takovém tom, jako z mýho pohledu, na takovém tom bodě, jako že jo, tyjo, teď to jako tady fakt dává smysl po všech stránkách, jako vidím normálně jako festival, který konečně jako stojí rovnejma nohama na zemi a nabízí naprostou kvalitu a jako všechno, všechno, to jakoby do sebe zapadá. Měl jsi někdy tenhle ten moment ty, nebo jakým způsobem na to nahlížíš? No, my vlastně v poslední době, tak jako s mým kolegou Jirkou, který se mnou dává dohromady programem celého festivalu, tak jako jezdíme po nějakých jako akcích po světě a snažíme se nějak jako networkovat a, a vlastně trošku to posunout dál, protože jsme se dostali jakoby do nějakého bodu, jako kdy uh, nějak jako cítíme, že to tady jako vře a že je možnost, že se český uh, hudebníci a, a výtvarníci nebo tady ty jakoby nějaký jako spojený projekty začnou dostávat do, hra, do, do zahraničí, tak se tomu snažíme prostě co nejvíc jako pomoct a, a máme jako možnost koukat se kolem sebe a uh, jakože Lidi, lidi, v Praze nebo České republice tak vlastně jsou dost zhejčkaný. Jo? vlastně jako proběhla tady nějaká ohromná vlna nějakých jako warehouse eventů. Každá, každá akce byla na jiném originálním místě a, a lidi v podstatě začali být lehce jako spovykaný, očekáváním jako nějaký jako originality a tak dále. My se snažíme tohleto brzdit a jsme usazený na jednom místě, že jo, jako hlavní večery jsou prostě ve veletržáku, v Národní galerii, v podzemí a to sebou přináší vlastně jako jednu skvělou možnost nebo příležitost, že v podstatě ten festival se rok od roku jako zlepšuje, jo? že můžeme jako stavět jakoby na těch nějakých jako základech a mám pocit, že jsme se v podstatě dostali do nějakého jako kvalitativního uspokojení a Zase jako je to něco, co bych úplně neměl porovnávat já, jo, ale jako já jsem lunch meetu jako divákem a ten tým už se jako profesionalizoval do nějaký úrovně, že třeba by letos já jsem měl možnost jako během jako stavby festivalu pracovat na nějakém kreativním projektu a na festival jsem se vyloženě prostě šel podívat. A ta kvalita je vlastně neskutečně vysoká. Jo? Na spoustě vlastně jako jiných jako festivalů narážím na nějaké jako bazální problémy, který mě jako uživatele, který je náročný, tak vlastně hrozně jako štvou. Jo? Ať je to jako nějaká něco v souvislosti se zvukem, nebo s nějakým něčem jako předspaným, s nějakýma frontama, nebo s nějakou kvalitou, nějaký jako prezentace těch vizuálních umělců. A ten jako to, co, to, co v podstatě jako by tady, tady vzniklo, tak asi nějak už prostě jako funguje, takže budíš asi důkazem toho, že jsme schopni jezdit na ty jiné akce a můžeme v podstatě se jako bavit s nějakýma ředitelema jako jiných festivalů a dávat dohromady jako nějakou nadstavbu, která je jenom, je to je nějaká jako vratka, něco té scéně, prostě, která nám pomohla se dostat vůbec vlastně jako na tu nějakou úroveň, kde jako jsme teď, takže máme pocit, že konečně možná se začínáme dostávat do nějakého stavu, že i my něco zase můžeme přinést zpátky. No. Takže... No. No, zmínil jsi ty festivaly, které jsou v Evropě. Mě zajímá vlastně, jak je, je tvoje zkušenost právě s partnerama nebo s ostatníma festivalama z Evropy, protože nějakým způsobem ta infrastruktura toho networkingu je poměrně dost zásadní pro ten celý rozvoj. Ty už si to teda teď konce jako nastínil, ale zajímá mě ta přímá zkušenost, jak pro tebe, jako nejen pro pořadatele i umělce, vlastně jako dává smysl i do budoucna. Hmm. Uh, jako my to zkoušíme, jo, vlastně to teprve začíná jako lunch mít hrozný, hmm, jako fakt, roky, ja? roky jako nikoho, nikoho nějak jako moc nezajímal a bylo složitý jako s někým komunikovat, to samozřejmě zároveň bylo způsobený tím, že ty zahraniční festivaly, i když jsou jako sebe lepší, tak naráží na úplně jako by totálně podobné problémy, na který narážíme my, to je prostě uh, minimum času. Jo, ty týmy jsou hrozně malinký, spoustu těch festivalů, který vlastně možná jako utrácejí peníze na nějakých jako vizuálních složkách, které jsou z nějakého pohledu třeba možná až jakoby luxusní tak prostě jsou jako budgetově nějak jako na nule, takže to, to není žádná sranda a najít potom ještě nějakou jakoby energii na komunikaci jako s dalšíma lidma a rozjíždění nějakých dalších aktivit, tak to prostě není žádná sranda, no. Ale vlastně se jako letos dost jako ukazuje, kdy vlastně jsme začali jako spolupracovat s kanadským Mutekem, jakože hodně, jakože to je fakt jako hodně jako úzká spolupráce. My jsme měli možnost vlastně teď jako ve dvou letech tam s Jirkou oba dva vět. Já byl první rok, Jirka byl vlastně jako druhý rok po mně. Takže tam se krom nějakých jako praktických jako výměn informací tak tam domlouváme i nějaký jako hypotetický vlastně vyslání nějakých jako umělců zároveň jako by my plánujeme jako přivést nějaký jako umělce z Kanady hodně vlastně jako jsme začali spolupracovat se španělským LEF festivalem jsme v kontaktu dobrým s Revirem, s Fibrem, se CTMkem, částečně jako s Atonalem a všechno vlastně jako nějakým způsobem jako doplňuje mozaiku, jo? ale je to, je to vlastně v hrozném jako začátku. Jo? Jako, já bych sem se tady o tom rád bavil od teď jako za pět let, protože teď to, to si teprve myslím, že jako se, se ukáže jako ten, ten nějaký jako výstup tady toho snažení a, a nějaká jako investice, nějaký energie, nějakých peněz. No. Super, takže vlastně důležitost jako nějakého napojení networky, networkového už jako by vlastně funguje, hmm. ale teď zde o to, vlastně, co se jako povede vlastně ve spolupráci uh, udělat. Jo. Tak, tak si řekneme za pět let, ale ty to teda vidíš jako pozitivně, že tyhle ty věci se, se budou dařit. No jo, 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 je to, je to a hlavně to je hrozně jakoby... potenciál. Jo, je to, je to zásadní. Je to zásadní, naprosto. Uh, a myslím si, že to, dejme tomu, může potom jako uh, dospět k nějaký spolupráci k nějakýmu jako evropskému grantu, což už v tu chvíli jakoby bude, bude jakoby velký projekt, bude to nějaký finanční přínos a samozřejmě to bude ohromný přínos pro tu scénu, jo, protože vlastně na té scéně to vždycky bude založený, to znamená pokud jako vznikne nějaký takovýhle evropský nebo světový projekt, nebo tak v tu chvíli nějaká jako akcelerace tvorby nebo jako alokování nějaké části budgetu na tvorbu nějakých jako lokálních umělců v těch jako participujících zemích nebo městech, tak to je prostě jeden z klíčových bodů. No. A vy už jste měli nějakou, možná nějaký projekt v rámci kreativní hmm. Evropy, ne? S jo, my jsme jeden měli. No. My jsme měli jako jeden, jeden trojletý projekt, ale um, myslím si, jako za prvý, my jsme byli mladí ještě. Za druhý, vlastně mám pocit, že ty lidi, kteří nebo ty, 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 ty organizace, ty subjekty, který v podstatě byly jako partnery celého toho projektu, tak tu příležitost podle mě jakoby neuměli jako využít na, na 100%. No. Tak super, jo. ale že i pokud jste mladý, tak vlastně tuhle tu příležitost dostanete, protože to je nějaká zkušenost, hmm. která při prostě dalším jako projektu už vlastně nebudete muset jako narážet na něco, na, na, co, na co, jste narazili třeba předtím. No, jo, myslím si, že, myslím si, že stoprocentně, no. No zásadně je samozřejmě u festivalu Lunchmeet i to, že propojujete umělce myslím tím jakoby hudebníky s těma vizuálníma. A teď mě zajímá vlastně, jestli tyhle ty spolupráce vznikají vlastně přirozeně u těch umělců, nebo jestli vy jste kurátoři, nebo jestli to je to obojí. Je ten těch přístupů je tam strašně moc, jo. no od vyloženě nějakých jako commission projektů, kde to v podstatě jako, že opřímej překlad je na zakázku, jo? ale to je samozřejmě trošku jako sprostý, ale snažíme se jako zkurátorovat ty spolupracující umělce tak, aby to dávalo smysl. Jo? Třeba jako začneme od nějakého rozhovoru s nějakým hudebníkem, se kterým dejme tomu jsme v kontaktu, a v situaci, vlastně, kdy pochopíme, že on by jako měl chuť vytvořit uh, s náma, nebo v podstatě jako minimálně jako on by měl chuť jako by spolupracovat s nějakým výtvarníkem a dát dohromady audiovizuální uh, nějakou live performance, tak začneme jako trošku si vyzískávat informace, jakýkoliv charakteru, jako co by si představoval, jako co chceš, co chceš říct svým projektem, vydal si tu desku kvůli něčemu, je to jenom jako skladba, nebo to má nějaký jako koncept za sebou. No a na bázi toho třeba vytipujeme nějakou soustavu nebo nějaký jako uší výběr výtvarníků, který ukážeme tomu hudebníkovi, on si zkusí někoho vybrat. To, jako, to, je jenom jedna možnost. Jo. Někdy to je daleko organičtější, někdy jako jsme historicky jsme třeba propojili lidi, kteří se poprvé viděli vlastně jako v Praze a vůbec jako svoji jako tvorbu navzájem znali jako velmi jako malinko a odvezli jsme je prostě k našim kamarádům do studia za Prahu, a kde jako a výtvarník, a, a, tak ten byl a, jako Robert Seidel, tak ten byl úplně totálně zhrozený, že, jsem tu, že tam, jsou psy. On se hrozně bál psů jako, a bylo tam úplně spoustu takových jako sociálních jako překážek. Bylo to úplně šílený. Na Češ to skončilo tak, že všichni jako zůstali ohromnýma přátelema. Tenhle ten jako týpek, tak ten jako poslední dny tak si bral ty psy, jako venčili, chodil s nimi na procházku. Okay. Jako, a No, a ty situace fakt byly jako všemožných jako bizarních charakterů. No. Až samozřejmě po to, že dejme tomu na akci v anežském kláštere, tak pozveme nějaký projekt, který to AV má hotový, ale pro daleko jako tradičnější koncertní haly a ne jako by pro prostor kostela. Takže v tu chvíli většinou jako ta výtvarná složka taky nějakým způsobem jako přebudovaná, aby víc jako sedla do toho konkrétního prostoru, jo, takže tam proběhne nějaká adaptace, no. Hmm. Vážu ještě teď s tím, že kromě samozřejmě festivalu Lunch Meet se věnujete i dalším uměleckým aktivitám, jako například aktuálně teď v Kunsthále, nebo máte samozřejmě spolupráci s Národním divadlem, nebo snad s baletem, teď nevím úplně konkrétně, s mm -hmm. jakou tou organizací, úplně přesně. Ale jsou, jsou to i další nějaké spolupráce samozřejmě s národní galerií. Protože, jak si říkal, zmínil si i ANEšku, kde, kde taky vlastně máte další performativní umění. Tak mě vlastně jako zajímá, jakým způsobem vlastně rozšiřujete tyhle ty aktivity dál, jak to vzniká, jestli jsou to spíš nějaký kurátorské výběry těch institucí nebo jestli vy za něma přicházíte s těma projektama. No, to je to vlastně, na co narážíš, tak to je taková jako druhý pilíř nebo jako druhá noha lunch meetu, a to je studio. Jo? A to je jako spoustu těch jako nějakých organizací, které jsi zmínil, tak to jsou organizace, kde, které jsou vyloženě nějak jako kulturně fokusovaný, takže uh, pro některý vlastně děláme technické řešení, stavíme jim nějaké výstavy, uh, to je něco, čím prostě si jakoby přivyděláme pár nějakých jakoby peněz na živobytí, protože uh, přece jenom jako ty, ty, kulturní aktivity jako naše vlastní, tak ty spíš jako dotujem, než jako bys, že bychom z toho vydělávali to uh, jako v žádném případě. A Uh, to samozřejmě jako se posouvá až někam dál k nějakým jiným dalším komerčním jako subjektům, jo, ono uh, ty, ty nějaký jako naše nějaká cenotvorba a vůbec jakoby práce uh, pro nějaký jako kulturní subjekty, tak je prostě kulturní, no. Pak jsou ještě jako vyloženě, vyloženě prostě nějaký jako uh, český nebo jako světový firmy, pro který jako pracujeme, uh, to je opravdu jako to, co vydělá potom ještě uh, na ty ostatní jako nájmy. No, a pak je to samozřejmě nějaká jako naše vlastní tvorba, jo, protože uh, sami vlastně jako my jsme začali jako nějaký kreativní duše a my jsme jako nechtěli původně být jako organizátora má kulturních akcí. To se, stalo, to se stalo vlastně nějak jako organicky. Nějak, nám, nějak jsme cítili, že to tady jako chybí, zkusili jsme to. Já to nějakým způsobem mám v sobě, baví mě to, mám kolem sebe vlastně nadšený jako kamarády, který v podstatě se na to nějak jako napojili a zjistili jsme, že to vlastně asi nějak jde dělat a nějak se člověk jako dostal do nějakého soukolí, z kterého vlastně jako nejde vystoupit, jo, e, zaplať může to nějak jako funguje, je to, je to e, e, postavený na nějakých prostě jako dobrých základech, takže to jako můžeme dělat, není to žádný trápení, jako jo. A, a s tím, že e, samozřejmě vlastně jako to, jak je to brutálně jako umělecky a experimentálně zaměřený, všechno to, co děláme, tak se kolem nás objevují lidi, kteří vlastně sami mají nějaké kvality k tomu, aby se nějak umělecky vyjadřovali. Jo, je, to, je to vlastně jako to je, to je základ, jako velký základ vlastně celého toho týmu. Jo, jsou to lidi, kteří jsou buď to jako hudebníci, nebo jsou nějaký výtvarníci, nebo jsou, nebo jsou jako řemeslníci, jako jo, dobře, dobře dělají vlastně nějaké digitální práce a tak dále. No. A skrze tohle my jsme v podstatě před asi dvěma, dvěma půl lety, třema lety, nevím přesně, tak jsme dostali příležitost vlastně, aby jsme pro Kunsthalle postavili audiovizuální systém v jejich vlastně galerii 3. A to se stalo, vznikl tam takový jako šílený systém, který má asi 13 projektorů a asi 14 kanálový zvuk. Jo, je to, je to fakt takový dost jako solidní jako megalodon a už vlastně jako chvilku po tom, co už vlastně ten projekt jakoby byl aktivní a nějak jako vyzkoušel se na jedný vlastně výstavě jakoby pro Signal Festival, tak nám jako Iva Polanecká, kurátorka tamnější, tak nám nabídla, nebo spíš jako nám řekla, že když jsme teda postavili takovouhle bláznivost, tak ať si to jako vylížem a prostě zkusíme do toho udělat nějaký content, který ten systém celý bude využívat vlastně naplno. No, takže to samozřejmě jako byl naprosto jako zásadní jako milník a my jsme konečně vlastně jako dostali nějaký jako prostor, kde se můžeme jako naplno realizovat a je to prostor, který jako bude prezentovat to dílo jako ne po dobu jako jednoho víkendu, jak je standardem jako v jako jiných projektech, na kterých pracujeme. Lanšmý festival vlastně rok připravujem, pak se týden staví, proběhne jako ve veletržáku, probíhá jako tři dny, pak se za půl dne zbourá, nazdar, tím to prostě končí. Jo. Takže je to vlastně pro celý ten kolektiv, je to hrozně jako důležitý. Jo? To, to se nějak jako se se takhle vyjadřovat a čím dál víc nás rozhodně budou zajímat jakýkoliv příležitosti, které budou nějakého galerijního charakteru a budou mít jako delší trvání. To je to je naprosto zásadní, no. Takhle to víš, protože samozřejmě mě tím nahráváš úplně skvěle na jednu z otázek, na kterou se chci zeptat, respektive na odpověď. A to je to, že le letos vlastně to bylo, jsem byl, jako že těch výstav je hodně, jo? ale letos jsem byl na Digital Impact v Barceloně, což je přesně výstava, kde je dejme tomu nějakých 15 stanovišť, kde se prezentuje motion design a různý jako druhy světelného umění, světelného designu nebo prostě generativního umění, tak jestli teda tohle to je nějaká jako cesta budoucnost, kdy se daleko víc budou objevovat tenhle ten druh umění vlastně v těch galeriích. Což už vlastně se částečně děje. Ale otázka je jakoby, do jaké míry vaše umění bude v prostorách jako díl než dva dny. Že? Hmm. Uh, no, jako, uh, my jsme se dostali jako do nějakého technologického stádia kdy je něco podobného v podstatě jako možný, jo? protože že vlastně ten, ten, projekt, který jsme dělali my, tak te, to je vlastně jako experimentální film, čtvrthodinový experimentální film, který pracuje vlastně s médiem jako videoprojekce v prostoru. Jo? Je to, není to jenom jako placatý video, kde, ale vlastně my ty animace nějakým způsobem posíláme jako z plátna na plátno. A, a, co se týče jakoby nějakých jako výpočetních výkonů a tak dále a vůbec jako, že nějaký technologie počítačů, které jako jsou schopný jako odbavit takovouhle jako masu dat, jo, tak ta, to vlastně jako ta technologie začíná být jako daleko přístupnější. Jo, takže samozřejmě prostě takovýhle, galerie a anebo vůbec jakoby výstav jako tak bude víc a víc na druhou stranu je to stále jako hrozně náročný jo, je to, je to vlastně možná jako náročný jako na čas energeticky um je to furt daleko dražší, než jako dělat nějaký klasický jako výtvarný umění, jo. takže to, to, stále jako bude převládat. No. Mě by možná zajímalo, jako do jaké míry vlastně se uplatní podobný jako art v nějakém jako virtuálním prostředí, kde jako nepotřebuješ mít nějakou jako soustavu projektorů a silný média servery a tak. No. Ale rozhodně jako by Českou republiku a Prahu, tak to teprve čeká tohle to jsou naprostý jako prvotiny, a technologicky uh, testy, no. Máš teda pocit, že se nacházíme v nějakém jako transformačním období, kde vlastně ty technologie vám nahrávají k tomu, abyste opravdu tvořili tyhle ty věci i třeba rychleji. Ale absolutně jako tohle, jako to, co se teď jakoby, děje, jakže ono už je to samozřejmě nějaký čas, jo, to je pět let, jo, ale vlastně jako teď, je, teď, jsou konečně vidět ty výstupy, jak opravdu se nějaký jako talentovaný lidi mohli jako uh, prostě na, na, nějakou jako podobnou tvorbu a už vlastně na to reagovali nějaký instituce že existují jako média, v kterých se, teď myslím jako média, jako zobrazovací nějaký zařízení, v kterých se to dá přehrát. Jo? A je to jako doba, která, dejme tomu, jako já ji rád připodobňuji k době, kdy se na trhu objevily digitální zrcadlovky a kdy běžný amatér dokázal vlastně jako točit film nebo jako video, super, který případ. má má nějaký nějaké filmové parametry. Jo. Takže teď si člověk jako někde koupí silnější grafickou kartu a, a spoustu nástrojů jako softwarových nástrojů, tak jsou k dispozici zdarma a prakticky kdokoliv, jenom kdo má zájem, tak najednou může dělat motion grafiku, může dělat, vlastně může používat nějaký herní enginey, kde vlastně v reálném čase prakticky může jako by prezentovat jako nějaký jako prostředí, kde se jako něco děje, může být závislý na zvuku. Jo, ty možnosti jsou jako naprosto jako široký a úplně jako neskutečný. No. Takže to fakt teď, teď vlastně se naprosto jako by otevřely dveře pro něco podobného. No nicméně ty zkušenosti a ty příležitosti, které máte právě i díky tomu, že se věnujete těm uměleckým projektům a nejen jako se studiem, festivalem Lanšmít, ale právě s tím studiem, jako jsou právě příležitosti v Kunzhále a na Signálu a na, v Národním divadle, tak vlastně ve výsledku je nějaká jako půda připravená právě pro tu biznisovou část asi, tak jakým způsobem vlastně vám se daří tohleto jako komunikovat k těm značkám, jakým způsobem jsou značky otevřený nebo spíš klienti, agentury a tak dále vlastně vůbec tomuhle umění, který už je tady vlastně jako dlouho, ale zároveň furt je to trošku něco jako inovativního. Hmm. No, uh, ono, ono se to vlastně jako že od začátku uh, spolu jako drželo jako ruku za ruku, jo. A od začátku vlastně jako já jsem se něčem musel živit, jo? tak já jsem začínal jako nějaký jako animátor. Uh, něco jsem jako kdysi jako točil a stříhal, takže to jsou jakoby nějaký jako nějaký moje, moje, základy pro to, protože vlastně mě to jako dost zajímalo, tak jsem se o tu vizuální složku vždycky jako uh, snažil nějaký jako udržet nebo zapojit prostě do těch projektů, protože sám jako jsem to dělal a byl v tom jako jako kus jako mýho zájmu, jo. A takže se to jako postupně jako vyvíjelo, pak najednou jako u nás jako v ateliéru seděli jako dva další kluci, jeden prostě dělal nějaký jako interaktivní věci, jeden dělal nějaký 3Dčko. Jo, a jenom si se mnou dohromady jako by pronajali studio, protože prostě já jsem na něj sám neměl peníze. A pak se to dostalo jako do situace, že jsme spolu začali spolupracovat a Nějak se to vlastně jakoby organicky dostalo jakože do nějakého toho současného stavu, kde se vlastně povedlo třeba jako pracovat uh, někde pro nějakou jako vlajkovou loď uh, nebo vlajkový krám prostě na Šamzelize a... a Když říkáme značky. Jo, jasně, to, to, byl prostě tohle to byl jako Adidas, no, tak uh, což jako byl, dejme tomu, jakože nějakej jakoby zatím jako třeba současný vrchol, protože vlastně my jsme měli možnost vytvářet vstupní zóny, kde launchovali jako ty nejnovější produkty, jo, takže vlastně jako my jsme tam vlastně do toho připravovali jako nějaký koncepty a vlastně tu, tu nějakou digitální jakoby náplň od ty, jako laserových mappingů, nějakých jako letkových podlách prostě s úplně jako šílenýma animacema, přes který, když jako takovým tunelem lidi procházeli, tak úplně vypadali, jako, že prostě se propadnou někam jako, že do nekonečna jako podně A No a všechno vlastně jako to, o čem to vlastně jako je, tak byla jako ohromná trpělivost a v podstatě jako mikrokrůčky, který vlastně jsme, jsme činili prostě v opatrně a bylo to o nějaký jako míře nějakého jako rizika, který člověk je schopný podniknout, protože v České republice vlastně jako to prostředí ještě není úplně jako připravený na to, aby se tady vlastně jako bombily nějaký prostě velký mediální jako realizace. Ty společnosti vlastně jakoby na to Oni, oni, to jako ještě úplně nepotřebujou, jo? protože to prostředí, prostředí je vlastně nějakým způsobem jako, jako netáhne jako inovativní prim v rámci jako světa nebo Evropy, jo? Na, jako v České republice. Jo? Prostě ten, ten trh je nějakým způsobem jakoby pozadu. Jo? Ale my se snažíme vlastně prezentovat jako maximálně ten jakoby technologický a nějaký jako estetický vrchol, jako to neříkám, že se nám to daří, ale jako, jako v něčem možná, jo, v něčem ne, ale rozhodně se o to jakoby, snažíme být vlastně jako na, na nějakým, nějaký, jako řekněme, jako špičce, přinášet do toho jako experiment, jo, prostě neusnout, jako, neusnout prostě jakoby na nějakých bavřínech prostě a tak dále, no. Takže vlastně jako najednou potom se člověk dostává do nějakého jako stavu, že to studio jako vidíš, že máš prostě nějaké příležitosti, jsou tam naprosto talentovaní lidi, ale teď vlastně jako ta míra, míra toho rizika, do jaký míry tam jako někoho držet, do jaký míry investovat nějaký peníze do nějakého vývoje, do jaký míry investovat jako peníze do nějaké jako reklamy, jo, protože samozřejmě vlastně všechno to potom jako funguje, celý ten, ten, jako chod v nějakých jakoby vlnách, jo, tak naučit se reagovat vůbec jakoby na ty poptávky prostě celého jako trhu, tak... To je, je to prostě jako, je to nějaká strategie, je to nějaká hra, je to hlavně fakt, je to o nějaké jako opatrnosti a o tom jako uh, nepřestat věřit tomu a jít si, jít si prostě postupně pomalučku za tím, co asi člověk chce dělat. No. Zkrátka pohybujete se v nějakém prostředí, který se teprve rozvíjí. A tomu rozumím. Zároveň jako mám teda pocit, že ty značky, které vás oslovují, ty klienti, ty agentury, tak jsou to nějakým způsobem značky, které trošku jako mají v charakteru tu progresivitu, tu inovaci, a protože třeba komunikují k mladým lidem nebo k nějakým lidem, který prostě pod trošku už by chtějí něco jiného, že trošku jako by jsou zvyklí na právě třeba ty nové média, nové technologie a je to nějakým způsobem jako přirozenou součástí, tak takhle to asi jako je, ne? že se to vlastně jako postupně víc, víc značek která jako učí a postupně to teda narůstá. Jo, jo, je to, je to tak a v podstatě to, co jako že my můžeme přinést, tak jako vlastně ta, ta nějaká inovativnost v rámci jako nějakého jako sdělení nebo prostě nějaké realizace, tak jako pro někoho může být přínosem, asi ne úplně pro všechny, hmm. ale... Ok, a možná si také ještě říkám, že vlastně ty budgety už nemusí být o tolik vyšší, pokud chtějí ty lidi něco trošku jako inovativního a technicky náročního, protože právě ta technologie se vyvíjí, takže prostě půjčit si projektor uh, dneska nějaký jako lepší nestojí třeba tolik jako před deseti rokama. Hmm. To jako jo, no, ale vlastně jako vyrobit uh, je šest minut nějakého kontentu, který bude svítit na fasádu, tak něco může stát, může to být, jako, může to být jako taky dosaž, jako dosažitelný, může vlastně jako nákladově, to samozřejmě všechno taky padá dolů, ale potom vlastně jako v rámci nějakého jako positioningu, lunch meetu, tak se snažíme jako vždycky mi udělat něco trošku jako novýho, trošku jakoby za nějakou jako hranici toho, co už jsme si jakoby vyzkoušeli. Jo, co, když jsem se jako dotkl třeba jakoby mappingu, tak já si myslím, že to je, to je, nějaká technologie nebo médium, který vlastně je naprosto jako nenaplněný, že tam jako jdou dělat velké věci, akorát jako, že moc čerpá to, to médium, ty realizace hrozně moc čerpají z toho, co už bylo jako hotové. A v tu chvíli samozřejmě, když jako chceš jakoby přijít s něčím novým, tak to, to potom jako může být jako dražší. No. Hmm. A... No, vrátíme se, protože se blížíme už vlastně k samotnému závěru. Tak zajímá mě ještě teda, ty už si nastínil vlastně, že jako následujících pět let je určitě jako zajímavá výzva, co se týká nějakého jako evropského propojení nebo i vlastně za oceánského propojení, když jsi mluvil o muteku. Tak jakým způsobem vlastně se bude vyvíjet festival Lunchmeet, kde ho vidíš prostě za pět let a, a kam směřujete? Jaké jsou vaše vize? Te Teda mega složitá otázka. Strašně <laughs> složitá, <tím> <laughs> no. No, um, jakože, jako v ideálním světě, tak uh, máme nějaký jako nenaplněný sny, každoroční, nebo jako sny, jako uh, chcem prostě třeba jako uh, v rámci festivalu uh, tak uh, udělat výstavu, ale většinou nám na ní nezbývají jako peníze a síly, uh, takže tohle to vlastně jako je, je něco, co bychom jako asi rádi připojili do té programové skladby. Jinak já mám pocit, že furt uh, máme jako uh, vešlo by se k nám jako pár dalších lidí, takže uh, líbilo by se mi, kdyby Open jsme, doors. <laughs> kdyby jsme ještě kdyby jsme ještě narvali festivalové dny jako uh, ještě pár jako dalšíma nějakýma divákama a pak se teprve by uvidí, jako, že v tuhle chvíli vlastně my máme, máme, trošku takový jako, za, za, jako ustálený jako místa, kde chcem být, nechcem by se posouvat nikam dál, ono je jako, taky jako podzemí jako veletržního paláce, tak je jako naprosto úžasný a lidi, kteří přijíždějí ze zahraničí, tak nám jako to tom místo jako nějakým způsobem i jako závidějí, protože jak je tam elevovaný jako část vlastně toho prostoru, tak nějakýkoliv AVčka je perfektně vidět, lidi si můžou sednout, je to fakt jako multifunkční, kdy potom po půlnoci, kdy se rozjíždějí víc jako projekty, které jsou víc jako na tancování, tak dá se to všechno jako v tom jednom prostoru, takže uh, o tam tuď jako se určitě by se odcházelo, jako kdyby nás to někdy jako popadlo jako velmi těžce, takže možná nějaká jako... Uh, a další jako stabilizace, jako finanční jistota, a nezávislost, a přilákání ještě více lidí jako ze zahraničí, protože myslím, že Praha a, a bez, jako společně jako s téma má jako hodně co nabídnout a hodně jakoby podpora scény, vytváření jako nových projektů, kterým má... A pomůžem jako dostat se někam do zahraničí. Jo, to je, to, je, je, to potřeba v podstatě jako dělat to jako dohromady. Ty, ty projekty se musí umět jako perfektně prezentovat, ale zároveň k tomu potřebuje někoho, kdo má kontakty a na nějaký jako trošinku kamarádský bázi jim pomůže prostě jako někde vystoupit. Jo. To ne, nevím, jako fakt, jak to bude jako za pět let. Doufám, že tohle jako za pět let všechno bude jako propracovaný, bude to by funkční, k tomu se jako budeme snažit jako dopracovat. Ale nemám v hlavě žádnou nějakou ohromnou jako, změnu, jako, že bych chtěl říct, že budeme budem v prostoru pro 10 tisíc lidí a, a, nastane tam nějaká takováhle major změna. To jsme se jenom. tady pár epizod zpátky bavili o tématu toho, že takový ty jako první pětiletky, že máš jakoby největší energii a že je trošku jakoby trend v Americe, který registruje různých jakoby akcí, že v tom nejlepším to prostě jako zabalej a vytvořej ty lidi, který už vlastně jakoby lidi znají, jakože co se týká prostě uměleckého prostředí, tak jdou vlastně za něčím, co oni dělají a mají jakoby možnost vlastně něco na, ukončit, co je jakoby na vrcholu své slávy a začít vlastně třeba něco úplně jako novýho, tak dovedeš si představit, že by si takhle zabalil festival Lunchmeet a začal si prostě třeba dělat úplně jako nějakou Novou show. Ha, ha, ha. Hele, jakože já si myslím, že lunch meet se, že lunch meet jako nemá určitě skončit, jo. Mm -hmm. To je strašně jako důležitá Uh, nějaká, nějaký jako kolektiv, nebo prostě to, protože to není ani čistě o té akci, je to o tom kolektivu, ale samozřejmě ta akce, ten hlavní jako Lunch Meet Festival, tak jako pomáhá, pod, pomáhá něco budovat a bez ní byl, to nebylo takový. Jo. Nebylo by kam jako pro jaký event dělat, dělat nějaký jako commission projekty, pak už by se těžce komunikovalo se zahraničím, takže já... Myslel jsem teď pardon, jenom jako přímo ten festival na jakoby tu komunitu jo. Která to Nén, Ne, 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 jako určitě jako uh, sviští dál, jo. A naopak vlastně uh, jako lidi u nás v kolektivu, tak dostávají jakoby víc odpovědností a já se snažím dostat trošku jako do pozadí a dejme tomu jako s Jirkou dělat program, kde i on má jako větší a větší slovo, možná supervizovat nějaký jako procesní záležitosti, ale posunout se prostě jakoby trošku na druhou kolej a mít možnost vlastně třeba pracovat na podobných projektech, jako byla teď jako výstava v Kunzhále, což právě to byla ta situace, která se jako letos poprvé stala, že já jsem jako seděl v Kunzhále kde jsme finišovali uh, dodělávky filmů a zbytek týmu byl uh, navezený ve veletržním paláci a tam jako stavěli, já jsem opravdu mohl uh, na festival přijít jako divák. Hmm a byl jsem naprosto oproštěný od jakýchkoliv informací, co se jako na místě děje a všechno to jako dopadlo skvěle, takže jako tohle to je jako, že osobně, jak já bych si to představoval, jasný, to aby, jasný. To, aby to bylo, kam by se to posunulo, no, ale... Super, tak to je no. ten vývoj. No, jo, asi jo, no. Super, tak držím <laughs> palce, ať vám to jde, samozřejmě. Díky moc za rozhovor. Díky.